Já jsem Petra Vojtová a moc vás vítám v dalším díle našeho seriálu o anglických knížkách nejen pro děti. Počasí se na nás mračí, no není to skvělý o důvod víc, proč zůstat doma s knížkou. Dneska se společně podíváme za velkou louži, a to k mému velkému oblíbenci, americkému autorovi Todu Párovi. Tenhle současný autor totiž svými ilustracemi rozáří i ten nejpošmurnější den a svými příběhy pohladí i tu nejskleslejší duši. My máme doma zatím tyhle tři kousky. The Thankful Book, I Love the Earth Book a taky It's Okay to be Different Book. Ale jsem si jistá, že jenom u těchto tří titulů rozhodně nezůstane. Todd Parr má totiž ve svém portfoliu opravdu pestrou škálu témat. Nejčastěji v něm najdete knížky, které jsou o pocitech, o vztazích, jako třeba The Feelings Book, The I'm Not Scared Book nebo The I Love You Book. Což je báječné pro všechny děti bez rozdílu a ještě báječnější pro ty děti, které angličtinu nemají jako rodný jazyk. Umět vyjádřit pocity v cizím jazyce je pro malé děti totiž mnohem důležitější, než umět počítat nebo vyjmenovávat zvířátka. Každé dítě přece potřebuje umět říct, že se zlobí, že je unavené, nebo že ho tahle knížka děsně baví. Nebo taky nebaví. Todd Parr se ve svých knížkách taky často zaměřuje na edukativní témata, jako je mír, ochrana planety, nebo třeba vděk za to, co máme. A nezapomíná ani na velmi důležitá témata, která by ve výchově dětí rozhodně neměla chybět, a tím je motivace a povzbuzení. Všechna tahle témata zvládá dětem představit s naprostou lehkostí a důvtipem, které osloví každé dítě. Třeba v knížce It's Okay to be Different se snaží ukázat, že svět není jednobarevný a že odlišnosti jsou úplně v pohodě. Závažnější témata navíc často nezapomene odlehčit nadsázkou, která pobaví nejenom malé, ale i velké čtenáře. Knížky tohoto autora jsme si pořídili, když byly Máje asi tak 4 roky. V tomto věku už byla totiž schopná většinu témat mentálně pochopit. Třeba tady. It's okay to need some help. It's okay to have a different nose. Dvouletá Žofie tématům sice tolik nerozumí, ale kvůli pestrobarevným ilustracím si knížky moc oblíbila. Vidí, že starší sestře čtu anglicky, takže bere jako samozřejmost, že i jí obrázky popisují v angličtině. Look, here is a girl. She's wearing glasses. And she has a yellow doggy. And this is a big elephant with a big, big nose. Jak vidíte, mohla bych o těchto knížkách povídat opravdu dlouho. Jeden z hlavních důvodů, proč jsem je ale vybrala, je styl, jakým jsou napsané. Na každé stránce najdete krátkou, jednoduchou větu. Velkou výhodou je, že její úvodní část se na každé další stránce opakuje. Dítě si tak snadno zafixuje fráze typu It's okay to be nebo It's okay to have. Jako tady, It's okay to have big ears. It's okay to have wheels. Tady se zase naučí obrat. I love something and I want someone to do nebo someone to have something. I love the polar bears and I want snowmen to stay cool. I love the trees and I want the owls to have a place to live. A tady I am thankful for something because. Jako třeba. I am thankful for my friends because they make me smile. I am thankful for my pets because they keep me warm. Další výhodou je, že Todd Parr natáčí svá vlastní videa, kde knížky dětem a rodičům představuje. Můžete si tak díky jeho videím na YouTube vybrat přesně takovou knížku, která se vám bude líbit nejvíc. A zároveň uvidíte, jak ji čtenářsky pojme samotný autor. Ve svých videích navíc i často podhalí, jak taková knížka vlastně vzniká. Jestli se vám naše video líbilo, nezapomeňte nám dát like a přihlaste se k odběru. A jestli chcete vědět víc o tom, jak na angličtinu s dětmi, sledujte naše stránky www.doublebubble.cz. Najdete tam spoustu tipů, jak své děti můžete doma seznamovat s angličtinou hravě, přirozeně a smysluplně. Tak na viděnou příště.